Sudovský je dřevovýroba, je to vlastně lokací kousek od Olomouce, je to menší střední podnik. Standardní 99 kW na 215 kWh. To byla největší výzva, protože to byla první baterka v České republice, takže z tohoto pohledu jsme se na tom všichni učili a ta instalace v mnoha ohledech trvala daleko déle. Myslím, že to bylo 5 až 6 měsíců, právě proto, že ještě tenhle typ baterky prostě nebyl nikde v Čechách nainstalovaný, tak i z hlediska povolovacích procesů, administrace, samotné stavebních činností, víceméně potom následně správného commissioningu a podmínek Huawei. Ten časový úsek nebyl standardně, co používáme 2 až 3 měsíce, ale byl vlastně dvojnásobný, a to z těch důvodů, které jsem zmiňoval, že to byla první pilotní baterka v České republice.